Vítejte u dalšího dílu Frankyho finančního podcastu. Naproti mě Lukáš Frank. Lukáši, ahoj. Naproti mě Petr. Petře, ahoj. Čau. Pojďme se podívat na další téma. Téma, které není úplně nové tady v tomhle podcastu, ale myslím si, že stojí za to si ho určitě zrevidovat v následujících minutách. Budeme se bavit o tom, jak koupit byt nebo dům od developera s pomocí hypotéky, to znamená přímo od developera. A v ideálním případě, nebo nevím, jestli v ideálním, to se dozvíme, ale v případě, že třeba takovej dům nebo taková nemovitost ještě třeba ani nestojí. Já tě možná na úvod, Lukáši, poprosím, co vlastně dneska probereme, případně, jestli jsou tu nějaký specifika, co takovýhle nákup sebou třeba nese. Jo, a tak ten program vlastně dnešní teda je takový, že probereme proces toho samotného nákupu, to znamená, jak to vlastně probíhá to jednání s tím developerem od A vlastně do Z, způsob úhrady té kupní ceny, jaký jsou možnosti celkově, možnosti financování samozřejmě, to znamená, za jakých okolností to jde financovat hypotéku, za jakých třeba ne. A celkově bych asi možná klidně probral výhody a nevýhody, kterou sebou takováhle vlastně koupě nese. Jo, pojďme teda na ten bod číslo 1, to znamená proces toho samotného nákupu. V ideálním případě teda koukám na web nějakého developerského projektu, najdu si byt, který se mi líbí, je dostupný, třeba domluvím si schůzku s tím zástupcem toho developera a pak teda následuje co? Tak, pak vlastně na té schůzce většinou probíháte nějaký potřebný detaily, to znamená, řekneš, jaký ten byt se ti konkrétně líbí, že jo, oni ti řeknou nějaký info o tom projektu, nějaký podrobnosti toho projektu a tak dále, třeba energetickou náročnost a věci, nějaké věci, co si třeba nemusel úplně vyčíst z toho webu. A pak ti ukážu vlastně, jaký tam jsou standardy, jaký jsou možnosti jejich změn těch standardů. Standardama myslíme třeba kachličky v koupelně a takovéhle věci. Jaký jsou možnosti platebních kalendářů a vlastně který ten klient umožňuje, teda ten developer umožňuje a kdy třeba se předpokládá to dokončení a předání těch jednotek. No pak následuje nějaká předrezervace. Předrezervace se tomu říká z toho důvodu, že ta je většinou nezávazná, je ústní, ale je taky třeba na týden, jo, že ten developer ti nebude jen tak jako na dobrý slovo rezervovat ten byt 2 měsíce. Pak teda následuje nějaký podpis rezervační smlouvy, tam většinou je nějaká lhůta 30 až 60 dnů na podpis smlouvy o smlouvě budoucí kupní. Smlouva o smlouvě budoucí kupní je vlastně už dokument, na základě kterého já se zavazuju někdy v nějakém budoucím čase podepsat kupní smlouvu. Jo. Proč ji nepropisuju hned? No, protože vlastně developerský projekt se většinou staví, že jo, a oni ty jednotky prodávají, ještě nejsou zdaleka dokončený, někdy dokonce ještě než se koplo do země. Ano. A tím pádem vlastně my si vlastně podepisujeme smlouvu, která říká, jak bude vypadat ta kupní smlouva, až teda se to dostaví, až bude možné tu jednotku identifikovat. No a po podpisu smlouvy budoucí kupní následuje potom úhrada první části kupní ceny, zpravidla tam je lhůta nějakých 5 až 30 dnů, v závislosti na tom, jaký developer to je, jakou tam tu lhůtu má. No a pak v nějaké části vlastně té výstavby tě developer vyzve k tomu, aby si mu řekl, jaký tam chceš klientský změny. To je dost důležité jako nepromeškat, protože většinou prostě, když na to nezareaguješ, tak ta stavba pokračuje, nečeká. Nějaký Petra, jestli si vzpomene, jestli tam chtěl zelený nebo modrý kachličky. Jo. A pozor, ne, vždycky ty standardy jsou jako hezký třeba, jo, ne každý můžou jako úplně odpovídat. Samozřejmě ten developer ty standardy tam většinou jako nemá ty nejdražší na trhu, jo, ale jo, takže tomu je potřeba brát. Dávat trošku pozornosti. No a pak následuje dokončení toho díla, doplatek kupní ceny, podpis kupní smlouvy, předání. Trochu si to už načnul. Pojďme probrat, jaký jsou způsoby právě úhrady té kupní ceny. To znamená, kdy po mně ten developer bude chtít peníze a případně teda v jaký výši. Jo. Tak úplně nejčastější model, který je nejvíc praktikovaný, tak je model 20-80. To znamená 20% dám teď a 80% po dokončení, po klaudaci. Méně využívaný model, ale taky využívaný, tak je 10+90, je to speciálně uspůsobené pro lidi, co mají třeba menší cash, tak vlastně dají 10% vlastních zdrojů a 90% po dokončení té výstavby. A pak je teda ještě průběžný systém úhrady kupní ceny. To je systém, kdy dost často ten developer vlastně průběžně financuje tu výstavbu z těch prostředků od těch klientů, jo, že vlastně třeba nemá peníze na to, aby to postavil celý a pak to zpětně vybral, tak vlastně to takhle vybírá postupně a financuje. A tam ten model je třeba takovej, že dám 20% teď, 40% dalších po dokončení hrubé stavby, 20% třeba v nějaké fázi, která je mezi hrubou stavbou a dokončením, 10% třeba po klaudaci a další 10% třeba při předání. Co je to prohlášení vlastníka? Prohlášení vlastníka je vlastně typický moment, kdy je dokončena hrubá stavba a už lze vyčlenit ty jednotky, jednotlivý v tom domě, ve smyslu
jednotka číslo 5 je ve druhém patře napravo, měří tolik a tolik metrů čtverečních, náleží k ní do užívání balkon a tak dále, tak dále. Je to taky vlastně dokument pro katastr, který přesně definuje ty bytové jednotky. Jo? Nelze to definovat, než aspoň stojí nějak ta hrubá stavba. A je to zároveň, vlastně jakmile se tam ten dokument do toho katastru vloží, tak v tom katastru najednou už nevidíš jenom nějakou parcelu, ale už vidíš, že na té parcele je nějaká stavba a že součástí té stavby jsou rozestavěné bytové jednotky. Jo? Jsi vlastně schopný i jako normální občan v tom veřejném náhledu do katastru nemovitostí to vidět. A je to zároveň vlastně i první moment, kdy je možný čerpat úvěrové prostředky. To znamená, kde je možný, aby ti banka pustila nějaký peníze z hypotéky, protože v ten daný moment už je vlastně možný zastavit tu rozestavenou bytovou jednotku, protože do té doby vlastně není co zastavovat. Do té doby by si musel zastavovat celý barák a to ty developer tobě nebude zastavovat celý barák. No a když už právě třeba mluvíme o hypotéce nebo nějakým financování, tak jaký jsou teda tady tohodle možnosti? Možnosti financování vlastně prakticky jsou, my jsme schopni financovat všechny ty způsoby té úhrady. Jo? To znamená, je důležité si teda uvědomit, že těch prvních 10 až 20% dávám z těch vlastních zdrojů. Jo? A právě pak už třeba až pro dokončení těch hrubé stavby a vkladu toho prohlášení vlastníka do katastru, tak pak už vlastně se pouštějí ty úvěrové zdroje. Pokud je tam to průběžné financování. Pokud je tam to financování, kdy se ty prostředky dávají až na konci, ten zbytek, třeba těch 80%, no tak pak je to ještě jako ideálnější, protože pak se nepouští ty peníze postupně. Je vlastně důležité si uvědomit, že pokud já to nečerpám, tu hypotéku jednorázově po kolaudaci, to znamená tím stylem 2080 nebo 1090, ale čerpám to postupně, tak pokud například mám byt v hodnotě 10 milionů nebo za 10 milionů kupní ceny, 2 miliony jsem složil vlastních zdrojů, teď něco se tam děje, teď je hotová hrubá stavba, vložené prohlášení vlastníka a developer po mně chce teda už to průběžné financování kupní ceny, to znamená těch 40%, ty 4 miliony, tak vlastně od toho momentu já začínám platit úroky z hypotéky. Jo? Konkrétně úroky z té vyčerpané části, to znamená, pokud mám třeba 4,5% úrokovou sazbu, tak ročně 4,5% za 4 milionů je 180 tisíc, takže nějakých 15 tisíc korun měsíčně, tak to je ta vlastně moje splátka úroků z té vyčerpané části úvěru od toho momentu dál. Ačkoliv ještě nemám byt, ačkoliv ještě stále bydlím třeba v tom pronájmu, tak je potřeba počítat tady s tou splátkou. Takže když mám ten průběžný systém financování, musím počítat s tím, že to nebude tak, že se přestěhuju z nájmu, vypadne mi nájem a naběhne mi hypotéka, ale bude tam nějaký souběh těch věcí. Jak je to v případě, že i ten developer třeba má na tu výstavbu jako takovou někde třeba půjčeno a je tam vlastně zástava jiný banky? Je to vlastně velice častý, řekl bych možná i většinový model, že ten developer vlastně to financuje z těch cizích zdrojů. I ty obrovský developeři to financují z cizích zdrojů z jednoduchého důvodu, protože když mají cizí financování, tak jsou schopni toho rozjet paralelně víc, než kdyby využívali pouze ty vlastní zdroje. A zpravidla nám to nevadí při financování hypotékou, pokud tím subjektem, který je věřitelem toho developera, je banka. Jo? Protože ten subjekt, ten věřitel toho developera chce nějakou jistotu a ta jistota je v tom, že tam má zástavní právo nad celým tom baráku, jo, nad celým tom bytovým domě. A vlastně ten dočasný souběh, to znamená, že když vlastně ty tam jdeš s tou svojí hypotékou, zastavíš tu jednotku, která už je ale zastavená pro tu banku toho developera, takže tam jde vlastně ta tvoje banka ve druhém pořadí, tak ten souběh těch zástavních práv nám zpravidla nevadí. A pokud je to banka, jo, protože bance věří, jo, a funguje to tak, že vlastně ta banka toho developera vydává vlastně už na začátku toho procesu prohlášení o tom, že se vzdá toho zástavního práva do určitý lhůty, poté, co dojde k plné úhradě kupní ceny té jednotky. Problém nastává v momentě, kdy tím věřitelem toho developera není banka, ale je to nebanka. To znamená, může to být nějaká záložna, může to být nějaký poskytovatel nebankovních půjček, může to být fyzická osoba, nenapadá mi co dalšího, firma nějaká třeba. Nějaký fond nebo něco prostě. Fond, jasně, jo, takže v tomto případě už tvoje banka tady tomu subjektu nevěří, jo, protože tam je džungle trošku už, jo. Takže stává se to hodně u těch menších developerů, že využívají takovéhle financování. A pak jediný způsob vlastně, jak to financovat, tak je ten, že ta banka tam nebude chtít jít do toho souběhu těch zástavních práv, takže se bude dělat to, že buď teda v některých případech se dá domluvit u těch menších projektů, že ti schválím úvěr, jo, a ty ukážeš tu úvěrovou smlouvu tomu developerovi a on se s tím svým věřitelem domluví, že teda se vzdá toho zástavního práva a pak se tam vloží ty svoje zástavní právo a vyčerpají se peníze. To jde u těch menších projektů, že se tam individuálně domluvají ty podmínky. Jo. A jinými slovy, teda
to zástavní právo toho developera, věřitele toho developera zmizí ještě předtím, než ty budeš čerpat hypotéku. To je první model. Druhý model je ten, že to pojedete přes úschovu. To znamená, načerpají se z tvýho úvěru, respektive než se dá zástavní právo v pořadí, načerpají se peníze z tvýho úvěru do úschovy. Díky tomu, že jsou peníze na cestě, ten věřitel toho developera ty peníze na cestě vidí, protože je většinou účastníkem té úschovy, dostane o tom info, tak na základě tady toho se vzdá toho zástavního práva, protože vlastně je tam smluvně ujednáno to, že se mu ty peníze pustějí, jakmile to jeho zástavní právo se vymaže a třeba ty se staneš vlastníkem. Jsou jenom jednotky případů, kdy skutečně se nám to podařilo procpat tak, že tam povolila banka ten souběh těch zástavních práv dočasnej i s tím nebankovním subjektem, ale vůbec bys ti nepočítal. V jakém teda okamžiku bych měl třeba začít řešit tu hypotéku? Tak to je jako vlastně víceméně na mě. Měl bych vlastně myslet na to, kdy to pro mě asi tak nějak bude pravděpodobně nejvýhodnější, jo? A jakoby, abych tu hypotéku měl, řeknu, nejlevnější a zároveň bych ale měl myslet na to, abych na to v té době dosáhl. Jo? To znamená, pokud například jsem podepsal smlouvu o své budoucí kupní, uhradil 20% kupní ceny, na byt, který bude dokončený za 2 roky, no tak já si můžu klidně jako 2 roky prostě čekat a vzít si tu hypotéku až prostě pár měsíců předtím, než je nějaký plánované dokončení. A s ohledem na to, že teď je spíš ten trend klesajících úrokových sazeb, tak to pro mě logicky asi bude nejvýhodnější řešení, protože proč bych si teď bral hypotéku plácnu za 4,5, za 5%, když si ji za 2 roky můžu vzít za 3,5 třeba, jo. Takže to bych si možná říkal, že to bylo blbý rozhodnutí, protože bych si to dělal, že jsem to tenkrát dělal. Na druhou stranu musím říct potaz i jakoby to, že se za ty 2 roky může v tom mém životě něco stát, jo? Takže bych asi měl zanalyzovat co. Tak může se mi třeba narodit potomek, jo? To znamená třeba jsem počítal, že tu hypotéku budeme schvalovat na základě 2 příjmů a jen tak to nějak vychází, no a teď vlastně, když ten jeden příjem se výrazně sníží, tak už to nemusí vycházet a tu hypotéku bych nemusel dostat, což by mohl být problém pro mě, že jo? Protože bych ten byt nemohl koupit. A nebo se může stát, že třeba plánovaně přejdu z zaměstnání na OSVČ. Jo? Dost často se to jako lidi dostanou takovou možnost, tak pokud jsem v té fázi, kdy vlastně si pak chci brát hypotéku, tak bych asi na to měl myslet a probrat to se svým finančním poradcem, kdy tu hypotéku si vzít, jestli teď ještě dokud jsem zaměstnaný, anebo máme čas ještě potom doložit nějaký daňový přiznání, jestli na to je dostatečný prostor. To samé platí, když chci přecházet jako OSVČ z OSVČ činnosti na třeba, že jedu na SROčko, jo. Tam je to skoro vždycky jako výlučně na to, že to ještě si chci schvalovat na základě daňových přiznání, že na to SROčko se čeká. Jo, takže v tomto případě by vlastně dávalo smysl si samozřejmě tu hypotéku vyřídit už dneska. Umí každá banka financovat koupy bytu od developera? Takový ty klasický modely 2080 třeba nebo 1090, tak jo, tam bych řekl, že téměř bez výjimky to umí každá banka. Ve chvíli tam je zástavní právo nějakého toho jiného bankovního subjektu, tak s tím některé ty menší banky můžou mít trošku problém, že na to nemají uspůsobenou metodiku, ale taky už se to učí. A ve chvíli tam je to průběžné financování, anebo ještě hůře tam je průběžné financování ve spojitosti s tím zástavním právem toho jiného subjektu, tak už se nám ten výběr jako hodně uží. Pokud je tam nějaký ten nebankovní subjekt, tak se nám ten výběr ještě víc uží. Jo. Takže je dobrý si vždycky vlastně ten projekt developerský ověřit u svého finančního poradce, jestli je za jakých podmínek financovatelný, ideálně ještě předtím, než podepíšu rezervačku. Jak to teda pak funguje, když si beru tu hypotéku teda dneska, ale reálně z ní vlastně budu chtít čerpat až třeba, dejme tomu, za ty 2 roky? Vlastně nic se s tím jako neděje s tou hypotékou, ta hypotéka 2 roky spí, jo, a nic neplatí, žádný úrok, jo, pokud teda nemáš nějakou z bank, co tam uplatňuje poplatek za rezervaci úvěrových zdrojů, ale dneska už jsem to hodně dlouho neviděl v nějaký úvěrový smlouvě, takže no, jedna banka mě napadá, ale nebudeme tady vířit vody. Každopádně v praxi je to tak, že se prostě nic neděje. Máš podepsanou úvěrovou smlouvu, ta úvěrová smlouva prostě čeká na to, až se z ní čerpá. Má teda nějaký deadline, do kdy se teda musí vyčerpat, ale ten deadline většinou zároveň souvisí s tím plánovaným datem dokončení toho projektu. No a pak, když teda se ten projekt dokončí, splní se ty podmínky čerpání, tak se ta hypotéka vyčerpá, ty začínáš splácet. My jsme říkali, že dávám teda těch prvních 10 až 20% z vlastních zdrojů. Lze to financovat i s pomocí hypotéky? Ano, ale pak potřebuješ další zástavu. No, protože vlastně, jak jsme si řekli, tak dokud není daný na katastru to prohlášení vlastníka, tak ty vlastně nemáš co zastavit v tu chvíli. Jo? To znamená, nelze to vlastně čerpat oproti tomu financovanému bytu nebo domu,
ale lze to teda čerpat oproti jinému zajištění, to znamená, když máš třeba nějaký starý byt rodičů, něco takového, tak prostě pokud dáš jinou zástavu, tak ti to banka klidně pustí těch 10-20%, který bys normálně dával vlastní zdrojů, tak ti pustí už z toho úvěru. Je důležité mít na paměti dvě věci. První, rovnou začínáš splácet úroky z těch 10-20%. A druhý, musíš o tom informovat developera, protože vlastně ten developer počítá s tím, že podepisuje zástavní smlouvu na těch 80%. Jo? Takhle on bude podepisovat zástavní smlouvu na 100% kupní ceny. U většiny developerů s tím není absolutně žádný problém. Je problém většinou teda, když mají podepisovat na víc než 100%. To znamená, kdyby třeba v té hypotéce ještě něco chtěl přilepit, tak s tím už jako mnozí developeři problém mají a je potřeba na to pamatovat. Ale i tak, když vlastně jakoby tam používám to do zajištění a financuju 100% kupní ceny z úvěru, tak bych se měl s developerem si vlastně odsouhlasit to, že to je OK. Ona, většina developerů má vlastně své vlastní hypoteční poradce, tak měl by využít jejich službu, dává tohle všechno smysl? Dává to velký smysl z pohledu toho developera, protože, a ne teď jako vážně, já bych developer, tak samozřejmě chci mít ten proces jako pod palcem, protože v tom počtu těch kupujících, jo, když prodáváš 100-bytový projekt, tak v tom počtu těch kupujících je velmi nepohodlný, pokud ti tam prostě přijdou nějaký juniorní hypoteční poradci, kteří pak třeba financují první developerský projekt, na něčem se člověk musí učit, ale ty zrovna nechceš být ten, na kom se to učí, že jo. Takže z toho pohledu to dává smysl, že to ten developer má celý pod palcem. Pak samozřejmě je tam nějaký asi kickback z té provize toho hypotečního zprostředkovatele. Takže z pohledu toho biznesového plánu, toho developera to smysl dává. Z pohledu toho klienta, toho kupujícího mě, který si ten byt kupuje, tak už mi to jako dává trošku jako menší smysl. Jo? A to hned vlastně z několika důvodů. Za prvý, já toho člověka, co mi to sjednává, neznám a pravděpodobně už potom ani znát nebudu, protože tam není úplně nějaký jako velký servis, že by si se stal jejich klientem a pečovali o tebe a tak dále. Viděl jsem případy, kdy ty hypoteční poradci odvedli úplně skvělou službu, přesně tak, jak bych si ji představoval, a viděl jsem i případy, kdy jako úplně to zmršili a dokonce klientovi zavřeli dveře vlastně k dalšímu financování, protože neudělali pořádně analýzu. Je to služba, je to prostě vždycky všude o lidech. Co mě tam asi jako absolutně nejvíc vadí, tak je ten očividný střet zájmu. Čí ty jsi vlastně klient, jo? Nebo respektive pro koho ten daný hypoteční poradce pracuje. Pracuje pro tebe, nebo pracuje pro developera, jo? Ty jsi pro něj jeden klient, developer pro něj znamená potenciálně desítky klientů, jo? Takže ve chvíli, kdy tam bude něco skřípat, ve chvíli, kdy tam bude nějaký ustanovení, který zvýhodňuje developera, na čí stranu se ten hypoteční poradce postaví, jo? Za jaký tým bude kopat. Asi je to jasný, jo? Takže tohleto mi na tom asi jako vadí nejvíc. Spousta developerů už dneska přišlo na to, jak jako by ty lidi donutit k tomu trošku víc, přimět, a to je vlastně tím, že ve své budoucí kupní mají ustanovení, který říká, že pokud nevyužijete služeb našeho hypotečního poradce nebo firmy, co nám to tady dělá, tak budete platit o x tisíc navíc, nějaký poplatek za něco. Z praxe vím, že tohle ustanovení je připomínkovatelný a je u spousty případů jako se na tom dá domluvit, že tam prostě nebude. A v případě, že tam prostě musí zůstat, tak je to jako na tobě. Jo? Ty vlastně ve finále seš ten zákazník a ty si můžeš vybrat. Buď teda půjdeš tou cestou, že jdeš do toho s tím nějakým poradcem toho developera i za cenu toho, že tam je střet zájmu nebo nulový servis a nevíš, co ten člověk, jakou tu práci ten člověk dělá. No a nebo teda půjdeš se svým poradcem, ale budeš to mít hol dražší. No. My se tady celou dobu bavíme o koupi bytu z toho developerského projektu. Vidíš tady nějaké odlišnosti třeba v případě, kdy kupuju dům od developera? Ty odlišnosti tam prakticky nejsou, až na to, že třeba na domě není prohlášení vlastníka, pokud to není dům o více bytových jednotkách, kde kupuješ třeba jenom jednu jednotku ze 3, ty triodomy nebo duodomy a podobně, ale jinak jako když kupuješ prostě normálně klasický rodinný dům, tak ten se vlastně dá zastavit už od začátku v uvozovkách, takže tam se dá to průběžné financování nastavit i trošku jinak. Jinak tam rozdíly prakticky nejsou, jenom je důležité jako odlišovat developera a developer je subjekt, který třeba v tom daném satelitu staví 20 stejných baráků a to vyprodává jeden z nich a pak je normální klasický prostě stavitel, který za rok postaví 1 až 2 baráky a teď je prodává, jo, tak tomu se úplně nedá říkat developer, ale financovatelný je to obojí. Pojďme ještě zmínit výhody a nevýhody koupě od developera, tak pojďme začít u výhod. Co by se označil za výhody?
jasná výhoda, že kupuju novou nemovitost, jo, to tam o tom žádná, jsou tam nízký provozní náklady, má to energetický štítek Ačko nebo Bčko, dneska už jsou ty projekty fakt jako vychytaný, že mají třeba soláry na střeše, vlastně tím pádem je tam i nějaký menší náklad na energie v těch společných prostorách, dneska už i ten zákon umožňuje to, že si můžou tu energii šérovat, teď nějak čerstvě, takže tohle to je jako fakt jako super. Taky u těch developerských projektů máš dneska vlastně u většiny, vlastně u všech musíš mít nějaký parkovací stání nebo garáž, jo? Což zase, když budeš kupovat nějaký starší byt, typicky v Praze, tak ne vždycky tam máš to parkování zaručený, což může být jako hodně velká bolest potom. Zase na druhou stranu u toho developera si za to hodně zaplatíš, není to úplně jako levný. Akor v Praze třeba. Akor v Praze, přesně tak. Dobrý na tom je, že vlastně tím, že kupuju nový byt, tak hodně ovlivním to, jak bude vypadat. Já vlastně jsem schopný těma klientskýma změnama si ho dost jako z velké části udělat k obrazu svýmu. Měl jsem dokonce i klienta, co si kupoval 2 byty vedle sebe a domluvil se vlastně s tím developerem na probourání, čím vzniknul vlastně byt on to ani neprobourával, protože tam ty příčky ještě nebyly, a vzniknul vlastně byt o dispozicích, který ten developer ani neměl jako nabídce. Jo. Samozřejmě zase se za to zaplatil, ale takže v tomto směru jako je to tvárný. Jo. Vlastně něco se staví, takže logicky to může vypadat tak, jak by si třeba i přál. No a ty nevýhody teda koupy od developera? A tak já mám novostavby rád, takže to tady úplně to tady jako nechci hanit. Ale tak první asi logicky je cena. Když bych to měl porovnávat třeba s nějakýma 5 až 10 letýma bytama, což lze stále považovat za novostavbu, tak je to dražší, protože prostě je to nový, jo, tak tam je to asi jednodušší. Pak v poslední době je tam ten nátlak prostě na to si dělat financování přes ně. K tomu jsme si vlastně tady všechno potřební jako řekli, tak v tomto směru to může být trošku bolest nebo nějaký vyjednávání s tím developerem. Pro někoho může být nevýhodou, že na ten byt musí čekat. Jo, jednoduše. Jo. Je potřeba si říct, že tam kolikrát čekáš, někdy čekáš třeba půl roku jenom, protože to je něco před dokončením, ale pak už máš omezený výběr těch jednotek. Když se najdeš nějaký nový projekt, kde máš prostě všechno nabídce, vybereš si to, co se ti fakt líbí, tak si ale třeba 2 roky počkáš. Jo. Takže to může být taky pro někoho neúplně výhodou. No a pokud si kupuju něco od nějakého menšího developera, tak tam je potřeba se mít jako hodně na pozoru. Jo? Hodně si ošetřit různý ty rizika, které jsou s tím spojený, jako je ty způsoby financování. Kolikrát, když je first time developer, on vlastně neví, jak funguje to bankovní financování, takže on má tu smlouvu své budoucí skupní uspůsobenou tak, aby to jemu odpovídalo, jo? Ale ta banka, co ti to financuje, tak ta má jiný podmínky vlastně zase pro ní, jo? A teď ne vždycky ta banka ti bude jako připomínkovat jeho smlouvu, ne vždycky ta banka ti řekne, hele, toto tam má blbě, takhle my to nezafinancujeme. Někdy prostě ta banka řekne, hele, my máme takovýhle podmínky, jo? A ty si zařiď prostě, aby to odpovídalo s tou smlouvou. A teď vlastně, když v tom směru vlastně nevíš, což normální člověk prostě neví, nekupuje 5 bytů ročně od developera, tak vlastně můžeš narazit a můžete se vlastně dostat do křížku, kdy ten developer chce peníze a ty vlastně nemáš, jak mu je dát, jo, a může ti tam čekat nějaký smluvní pokuty. Taky u těch menších developerů nebo first time developerů je potřeba vlastně počítat s tím, že ty jim dáš 20% za něco, co ještě nestojí, nemáš co si na tom vzít a tam, když vlastně zkrachuje, což se stát může, tak jo. Takže je potřeba, já fakt jako developerský projekty mám rád, novostavby jsou super a u těch menších bych si dával jenom pozor na to, abych si ošetřil ty rizika. A nějaký finální doporučení na závěr tady v kontextu toho, co si tady povídáme, co by to bylo? Tak já jsem si asi jsme jako všechno potřebný probrali. Tam to za mě asi nejdůležitější je jako s tím moc neotálet, protože ve chvíli, kdy se mi něco líbí, nějaký konkrétní věc z developerského projektu, tak tam ani jako nutně nemusím čekat na nějakou prohlídku a můžu rovnou kontaktovat svého finančního poradce, protože tam kolikrát se hraje o dny, než mě třeba někdo předstihne a měl bych si teda s tím svým finančním poradcem pořádně projít tu analýzu, za jakých podmínek na co dosahuju a jestli ten daný projekt je financovatelný z hypotéky, od jakých bank případně a to ideálně všechno ještě předtím, než podepíšu nějaký závazný dokument. LukášFrank.cz, tam se můžete podívat, pokud byste chtěli buď další informace, nebo se přímo třeba s Lukášem nakontaktovat, tak to udělejte skrze tyhle webové stránky. Pokud ještě neodebíráte tenhle podcast, tak to určitě udělejte, případně si naposlouchejte třeba i nějaké předchozí epizody. No a my se na vás budeme těšit zase u těch příštích. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.